Nord Video ve spolupráci s Bonton Filmem uvádějí nový film Nicolase Vaniera. Vidíš tu stopu? Nepatří vlkovi, ale je to bestie. Najdeme ji. 3 mrtvé ovce za týden jsou příliš. Už vím, proč tě pokousala. Myslela, že cítí kozlý smrad. To, co nám žere ovce, skončí tady. Ale ne, vrať se! Kde jsi? Tak se ukáž! Znám tyhle psy a znám i kluky, kteří je chtěli zachránit. Vždycky to skončilo špatně. Věděl jsem, že si ty ovce nezabila. Ty ale smrdíš. Jsi moc hezká. Nebo ne? Jsi krásná. Znáš pastýře, který zabil to zvíře? Proč to udělal? Co pak já vím, proč lidé zabíjejí? Jste jako já i vy lovíte škodnou. Zdá se, že ve vašich horách je jí trochu moc. Nestřílejte na zvířata, nemáte na to právo! Co tam děláš? Likvidace, pane starosto? Chtějí uspořádat hon na toho psa! Nezastavuj se! Ne! Utíkej, utíkej! Jdi stranou! Cezare, já ji znám! Tu es si belle quand te voyant je t'ai aimé. Zastavte! No dobře, omluvím se. Pořád jenom ten pes. Bella a Sebastian. Podle knihy Cecil O'Briové. Přestaň! Slyšíš? Nech toho! Tak už dost!